Dámy a pánové, naším dalším hostem je Iveta Blanarovičová. Dobrý večer, Iveto, dovolíte první otázku? Ano. Jste pokorná? Blanarovičová. Ne, jestli... To vím, ale jestli jste ve své práci a tvůrčím úsilí, jestli myslíte na pokoru? Tak ono, kdybych si moc vyskakovala v těch letech, kdy jsem byla v divadle nebo ve filmu a vyskakovala si na ty bardy, tak bych dostala asi po papuli. No to byste dostala po papuli, ale pokora vás musí provázet celý život, proto se ptá. Jenom jsem se tak ptal. Tak prosím vás, já jsem se podíval na váš Facebook, já teď dělám rád. Vždycky vy jsem sledujete sociální. Ne, já nesleduji jenom hosty. A vždycky, když má přijít host, tak se na to jdu podívat. Ano. A já jsem žasnul, protože já tam jinak nechodím, ale já jsem žasnul, jak jiný vy máte Facebook, než třeba mám já, i když já ho mám hlavně pro diváky, jaksi v rámci show a tak. A to je samej každej druhý příspěvek, vám to sluší, vy jste krásná. Já jsem si říkal, no, tak to není jako divu. Jako myslíte ty komentáře? No, a já jsem si říkal, to není divu, že ty lidi jsou také na sociálních sítích, když jim tam furt někdo píše takovýhle lichotky. Já tam nikdy neměl, bože, vy jste krásný. Ach, jak vám to dneska sluší. Nebo... Ale jo. No tak neměl, píšou třeba, ne... jste chytrej. Vy jste jim to nandal. Ne, to tam nebylo nikdy. Ne? Ne, to je jedno, já to takhle neberu, já to beru jako takový pracovní instrument. Ale říkal jsem si, že se, pak jsem tam viděl, jak máte s maminkou, že jo, ten telefon. Co vás to tak rozesmává? No, protože to bylo sestříhaný video, ono to bylo ještě horší, než to bylo na no, tom ne, tak videu. Ona má starý ale telefon. Maminka měla starou, no, což má opravdu let, velmi starou krabičku a nesmírně se rozčilovala, že slovenské číslo, které měla, tak to slovenské číslo nějak jako jí zablokovali. A já jsem jí už dva dny říkala, neťukej pořád, pro boha živýho, ona ten tam kód. Říká, že dává nějaký kód. A ona dávala kód asi 3000krát za sebou a pak najednou mi v jeden den řekla, nefunguje mi to. A já, no tak protože to ta... Nie, to je ten telefon. A já říkám, není to ten telefon, je to ta... No tak mi to oprav. Já říkám, to se už opravit nedá. A ten ale... rozhovor na těch sociálních sítích byl o tom, že jsem se jí snažila něco vysvětlit, ale já to pak vzdám. Ale ono je 85. No ona vypadá výborně, ale... Vypadá. Ale akorát prostě lidé... tak jako jsou rádi, když dám něco, protože ona je vynikající kuchařka, ale furt mi leze na štafle. Ona je nesestřelitelná. Počkejte, když je ticho, když je ticho v domácnosti, že třeba jsem doma a najednou je ticho, no. Tak vím, že někam leze. Počkejte, a ona, když má chvíli volna, tak si vleze na štafle? Babi je výborná, protože jsem nedávno, teda nedávno, na jaře jsem udělala pytle, 8 pytlů zeminy, dala jsem je do předsíně a teď zase nastalo to ticho a ona těch 8 pytlů zeminy odnesla do blízkého lesa a tam to rozhodila ve svých 85 letech. Promiňte, proč nosíte domů pytle zeminy? Ne, my jsme za covidu. Jsem řekla, že než abych koukala do zdi, tak jsem osadila v tom velmi moderním baráku, jsem osadila terasu a kromě brambora a cibule jsem tam nasadila úplně všechno. Já jsem se nudila. Jo, vy jste si udělala pole vlastně na terase. Jo. No to byl trend té doby, že aby jsme přežili a aby jsme vydrželi, takže je dobrý si udělat vlastní zdroj potravin nebo zeleniny. No. A vy jste tam nanosila 8 pytlů zeminy z lesa? Ne, to jsem koupila, ale pak, když jsem likvidovala, protože ty rajčata jsou jednoročky, no tak na jaře to musíte vyklidit a zase přinést dalších 8 pytlů a zasadit tam ty rajčata tak znova. Ne, takovýhle rajče na 8 pytlů, hele, tak... A co jste tam všechno měla, rajčata? A co jste se ještě rajčata, vysadila? Rajčata, okurky, papriky... No ne, to se rajčata, okurky... Papriky, to jste si připravila na období hladomoru, že tohle budete jíst? Já jsem nevěděla, co nás čeká.
No dobře, rajčata, kurky, papriky, to je takový na lečo jedno, Honziko, nebo? Já jsem se strašně nudila. Tak taky budou sám muzikály, budete zpívat, ne, a tak? Tak nevím, teď jsem vlastně jako v období, kdy tím nejsem v muzikálech, anebo jako jsou ty představení nějak to, ale těším se na činohru a těším se na to, že budu mít koncerty nebo nějaké věci, které budou prostě fajn, no. Ale rozbíhá se to u mě. Já vám skáču do... Ne, neskáčete, ne. Ne, skáču. Ne, neskáčete. Já mám rád skákání do řeči. Já mám rád skákání do řeči. Jo? No, nejhorší je nechávat druhý domluvit, ale... Oni pak mluví hodiny, že? Ale... A to taky... To já jsem se taky přerušila teď právě v tenhle moment. Ne, já spíš myslím, že jste najednou zapomněla, co jste chtěla říct, ne, a hodila jste to na mě. Ne, já nemám kognitivní funkce. Ne, i když teda mi to hrozí. Ne. Protože mám syna. Máte syna? Mm-hmm. No, to pojete rychle dolů. No. No, jo. Ale vy máte takovýho velmi kritického syna. Jak to víte? Já vím všechno. Většinou, protože lidi to všechno o sobě řeknou, stejně jako vy. Všechno je na sociálních sítích, takže se... No, ale to já se s tímhletím radši nechlubím, jako... Proč? No, on je takový mladický, přísnej, no. No, normálně. On je ajťák trošku, jako, ne? No, ajťák a trošku business a management. No, no a... tak to víte to. To je jiný svět, než ten. Ale to od malinka měl, jakože no, nechodil to... rád do divadla. No, protože, to nevadí. Hele, ale já se mu moc nedivím, protože my herci, nebo speciálně teda herečky, když se potkáme, tak začneme pískat. Jsem v životě ahoj. Nezažil ještě. No, tak Ivanku do toho neřadím. No tak, to jsem no. Ale, tak kdyby mě doma pár krát hvízdla, jsme od sebe, hele. No. No, ale tak někdy to tak je. No někdy no. Jo, no. A vy no. Myslíte, že to synovi... Ne, tak ten syn k tomu nemá dispozici, tak ho to tak nezajímá, na tom nic špatného není, no. No, ale já jsem si říkala, že teď si k tomu nachází normální cestu, ale chodí na jiná představení, teda chodí na představení, kde nehraju. No, to tak bývá. On prožívá trauma, když vystupujete, on je nervózní za vás. No. Ale to mají některý, no. Ale nemusí milovat divadlo, že vy milujete divadlo, neznamená, že děti musí milovat, ať si svobodně rozvíjí, jak chce. Do divadla chodit vůbec nemusí. Ale teď najednou začal chodit a docela to zajímá. Tak máš nějakou novou známost, to se dělá na holky, takový dojem. Fakt? No, na začátku se dělá, jsme kulturní, tak vydržíme 2-3 představení. No a buď se chytne a pak už se do divadla nikdy nejde, anebo se... nebo se pak chodí s tou další zase, no. Ale... To se dává na jeho jaksi ta kulturní inklinace a ta... Ale víte, co mi dělal? To bylo neuvěřitelné, protože jak bylo to boom z toho, jak jsem byla ten chlupatej čert, tak najednou vlastně jsem byla na Vinohradech a to byl geniálně vyřešený byt, že já jsem nevěděla, kdy přijde domů a s kým tam je a on nevěděl o mě, jestli jsem doma nebo nejsem A byl to doma. Jeden byt? Jeden byt. A teď najednou jsem přišla do kuchyně a přišla a jak začaly takový ty keci, jakože mám mladý milence a to... To bylo to. Ale to jsem neviděl. To jsem... sledujete ty sociální sítě nebo ne? No já vím, ale já se dívám vždycky na toho hosta, na jeho profil. No. Vy jste to tam nepsala nic tohle, nebo je to dávno? Ne. Nebo je to a dávno? Oni opravdu jako dávno začali psát takové ty jako řeči o tom, jak mám mladýho milence a já jsem to nevysvětlovala, protože Mateř si to nepřál, ale vždycky se nějak strefili do Matese. A najednou vlastně, jak to začalo být jako intenzivní v těch titulcích, tak mi to docela jako vadilo, ale nechala jsem to pořád, jsem říkala, až když mi řekneš, že to mám tedy jako... A oni si pletli vašeho syna s vaším milencem? Ano. A jo. Fotili mě většinou, když třeba beru igelitový pytel a dělám a takhle a to mě vyfotili a řekli, šikanuje svého zajíčka. No tak podívejte. To jsou takový zoufalí novinářky, který do toho projektují svoje životní příběhy.
Oni to tak vnímají, nebo viděj, no tak to nejste první ani poslední, že si pletou syna nebo rodinného příslušníka. Já jsem to tak vzala, ale blbý je, že když tohle o vás jde, já jsem vám zase skočila do řeči. Ne, já počkám, já rád počkám, jen to dopověste, já jsem našponovaný touhle větou. Ale blbý je, když to o vás jde, tahle ta fáma, a pak ráno se probudíte, jdete oblečená v županu, drndu na hlavě, víte, co to je takový to něco drnda na hlavě. Je jedno z mála věcí, kde vím o co. A teď jsem si šla udělat ráno, po ránu normálně jako čaj, a teď najednou vidím proti sobě, takhle jako v tom obejváku kuchyni, vidím slečnu, která měří asi 1,90 m, já, že jo. Oni jsou dneska větší, ty holky už. Já je byla asi po pás. A najednou ona na mě kouká a říká, co tady děláte? Já jsem se podívala a říká, prosím. A ona zařvala dozadu, Mates! A teď jsem zařvala, ale takhle zakřičela na celý ten byt. Mates přišel, celý měl proležený ty vlasy, přišel a říká, jo, já ti chci, to je moje matka. A zase zapadl. To bude spát, rád, že jste to tady řekla. To budete mít nádherný nedělní oběd. Ale... Ale já neřeknu, že jsem... Vy neřeknete, že jste to řekla, jo? Půjde. Já řeknu, že jsem to... Ne, já nechci, aby to viděl. A on bude nějaký dobrý. Proč mi to říkáte? Proč mě nervujete? Já pak budu mít kognitivní dopad. Já vás neneguju, tak je jasný, že on tohle... Tak tohle je jediný, co tam z toho rozhovoru zůstane vlastně. A on to uvidí a bude říkat, proč jsi tam o tom mluvila? A to ještě jsem nemluvila o všem. Prosím. A to je vidět, co se v tom vašem bytečku dělá? No, ne, neuvěřitelný. Jo. A o tu hlavní zábavu se staral jako pan syn? Teda? Mates? Mates, vy mu říkáte Mates? Mates, ano. Mates. No to mě vše jako jiné, nevím, jestli to je dobrý. Mates. No to vypadá, jako kdyby to byl kocour. Je to Mates, je to Matyáš, ale normálně on je to Matyáš, ano. Takový krásný jméno, a jemu k ničemu je Mates. No tak dobře, tak jo, takže Matyáš. Od dnešního dne mu budu říkat Matyáši, jo? No. Nebudu mu říkat Mates. Dobře, nevím, co na to řekne Mates, ale zkuste to. Ale Matyáš byl výborný, protože on mě hodně cvičil, no. Cvičil? Hodně. Psychiku. Jo. Já jsem vůbec šťastná, že... To jsem jako dlouho nezažil, on mě hodně cvičil. Psychiku. To bylo jak z takový laciný grotesky. Mě hodně cvičil psychiku. No, ale tak jak vám cvičil psychiku, prosím vás? No tak, kolik máte děti? Já? 4. A 4 kluky? 4 syny, já jsem už na dně kognitivně. No tak, já si myslím, takhle vychovával jsem 3 jenom. Jednou mám jako externě vlastně. Co to znamená externě? No přišel později, asi když mu bylo 30. No. Přišel až ve 30 letech? Ano, to se nečetla. Ne. No. Co děláte celý den doma? Co děláte? Já nelítám po sociálních sítích. Tam to není, to bylo ve všech dýkobrazech, nebo jak se jmenovalo ty časy. Já nevím. To bylo v těch různých plácích rudoarmějských ještě. Ale to nevím. Ne, tak jako mě by zajímalo, jak vás cvičil, ale o čemu tak říkáte. To je úžasný, ne? Že ve 30 najednou přijde kluk a řekne vám, že je váš syn. To nám víc, se nemůže stát. To se nám nemůže stát. Ne, vám ne. No a že u nás to znejistíte, protože si říkáte každý rok, třeba na jaře nebo na podzim. Teď choděj. Je sezóna. Vždycky, když někdo říkal, proč nemám dceru, já jsem říkal, zatím. Ona se možná urodí. Ještě. Možná se ozve. A jo. No. Ne, ale, takže já jsem chtěl zdůraznit, že jako normální výchovu jsem absolvoval se 3. Víte, že jsem na vás chodila do divadla?
Je to možný. Do Žižkovského, ale. Ano, ano, Žižkovský divadlo, no. No, pamatujete si, že? Já vím, že tam seděla Samaricky, že jo? Ne. Tam blbej, co? Ale já to neřekla. Ne, vy ne, ale bavilo já vás ne. To. Se říkáte, ne, dobře, blbej, tenhle. Ne, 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 fakt. Ale to je jedno. Já jsem do vás, no, to nemůžu říct, ne. To je jediný, co jste ne. Tady měla říct. Ne, proto opravdu. Jste tady. Vy jste byl takovej lump v těch filmech. Proto jste tady. Takovej lump jste byl, že já jsem si říkala, proč já mám nejradši vždycky ty lumpy. No, a tak to je. A vždycky se mi to prostě vaše řádění tam, jak jste byl taková potvora. No, no tak mně se to docela líbilo. Buď jdou do kláštera, ale... nebo chtějí Krauze. Iveta Blanarovičová. A ty máš kde? Tady. Dobře. Mám stolek tady. Přestaňte se hádat o tu vodu, je jí dost.